V anglicky mluvícím světě je to ta nejoblíbenější hra. Nemovitosti. A dnes jsou ve hře sázky vyšší než kdykoliv předtím. Originální hra na obchodování s nemovitostmi, kterou dnes známe jako Monopoly, byla vynalezena roku 1903, aby ukázala nespravedlnost systému, kde menšina vlastníků vykořisťuje většinovou skupinu nájemníků. O 30 let později nezaměstnaný instalatér Charles Darrow patentoval novou verzi hry s mapou inspirovanou ulicemi města Atlantic City. Byl to Darrow, kdo zavedl do hry domy a hotely. Co nám hra Monopoly říká v rozporu se záměry jejího tvůrce? Že je chytré vlastnit nemovitosti. A jestli je chytré vlastnit nemovitosti, ještě chytřejší je půjčovat peníze lidem, kteří nemovitosti vlastní. Proto fráze bezpečný jako dům získala ve světě financí zvláštní význam. Znamená, že neexistuje nic bezpečnějšího, než půjčovat peníze lidem, kteří mají nemovitosti. Proč? No, protože pokud nesplatí půjčku, můžete jim majetek zabavit. I když majitel uteče, dům zůstane na místě. A nejen to. Posedlost anglicky mluvících zemí nemovitostmi se stala základem unikátního ekonomického a politického experimentu. Demokracie majitelů nemovitostí. Jsou tací, kteří tvrdí, že je to model, který by měl následovat celý svět. Nárůst vlastnictví nemovitostí dal vzniknout nové éře v historii financí. Na nemovitosti byly půjčeny doslova biliony dolarů a velké množství z nich takzvaným substandardním dlužníkům, lidem, kteří se dříve spokojili s pronajímáním místo nákupu svých vlastních domovů. Pro miliony lidí bylo šokující zjistit, že nemovitost se v zásadě neliší od ostatních finančních aktivit. Jejich cena se může snížit, stejně jako zvýšit. Vyšlo najevo, že troška finanční alchymie může proměnit malé krabice na předměstí v pokladnice se střechou. Což vede k otázce. Jsou investice do nemovitostí opravdu bezpečné? Nebo jsme si nechali naši milostnou aféru s nemovitým majetkem přerůst přes hlavu? Vzestup peněz. Bezpečná investice. Vlastnictví nemovitostí bylo dříve vyhrazeno aristokratické elitě. Majetek byl předáván z otce na syna spolu s tituly a politickými výsadami. Ostatní byli pouhými nájemníky, jež platili nájem majitelům nemovitostí. Dokonce volební právo se původně odvíjelo od vlastněného majetku. V jedné věci se toho od té doby v Británii moc nezměnilo. Ze 60 milionů akrů britské půdy jich 40 milionů vlastní pouhých 189 tisíc rodin. Rozdíl je v tom, že už nemonopolizují politický systém. Díky reformám ve sněmovně lordů se začalo upouštět od dědičného práva na členství v parlamentu. Úpadek aristokracie lze vysvětlit mnoha způsoby, ale pokud jde o mě, domnívám se, že hlavním činitelem byly finance. Do 30. let 19. století se na britskou elitu vlastnící pozemky usmívalo štěstí. Kolem 30 rodin mělo roční příjem z pozemků kolem 60 tisíc liber ročně. Dnes by to odpovídalo 150 milionům liber. S tak obrovským majetkem a příjmy ze vzkvétajícího zemědělství bylo těžké si představit, že by se aristokracii mohlo přestat dařit. Ale ignorováním základní pravdy ohledně majetku si zajistili svůj vlastní pád. Stejně jako mnozí dnes, i tenkrát považovali velcí magnáti svůj majetek za dojnou krávu a používali jej jako zástavu na půjčky, které byly často vyšší než hodnota nemovitosti. Nepochopili ale, že nemovitost je zárukou jen pro člověka, který vám půjčuje peníze. Jako dlužník si musíte peníze vydělat, abyste půjčku splatili.
pro významné majitele půdy viktoriánské Británie se to náhle stalo obtížným úkolem. Nikde se tento problém nestal akutnějším než tady, v srdci venkovského Buckinghamshire. V tomto obrovském novoklasicistním paláci je něco nepopiratelně velkolepého. Takzvaný Stowhouse je zřejmě největší soukromou rezidencí postavenou v Anglii v 18. století. Jen se podívejte na ty úžasné sloupy z umělého mramoru a ohromující eliptický sádrový strop. A přitom se zdá, že tu něco chybí, dokonce několik věcí. V každém z těchto výklenků bývala římská socha. Vytříbené georgiánské krby byly vytrženy a nahrazeny tuctovými jako tyto. Proč? Jak z nejmajestátnějšího domu ze všech zůstal pouhý stín? Odpověď zní, tento dům patřil jedné z prvních obětí moderního krachu trhu s nemovitostmi. Richardu Plantagenet Temple Nugent Bridges Chandos Grenvilleovi, druhému vévodovi z Buckinghamu. Stowhouse byl jen malou částí vévodova obřího majetkového impéria. Dohromady vlastnil kolem 47 tisíc akrů v Anglii, Irsku a na Jamajce. Zdálo se, že s tak nezměrným majetkem je jeho extravagantní životní styl docela v pořádku a on utrácel peníze, jako by to mělo víc módy, za milenky, nemanželské děti a za všechno, co se mu zdálo v souladu s postavením vévody. V roce 1845 bylo po všem. Ceny obilí začaly klesat, stejně jako příjem ze zemědělství. Ceny venkovských nemovitostí prudce spadly. Aristokraté náhle zjistili, že jejich dluhy jsou mnohem vyšší než hodnota jejich nemovitostí. Vévoda utrácel mnohem víc, než kolik vydělal, a většina jeho příjmů šla na platbu úroků. Ale mělo přijít ještě poslední kolo okázalého konzumu. Při přípravách návštěvy královny Viktorie a prince Alberta se vévoda rozhodl plácnout přes kapsu a zrenovovat Stowhouse od střechy až po sklep. 15 salonů bylo přeplněno nejdražším dostupným nábytkem. Podlahy upěly pod vahou janovského sametu, vyšívaného saténu a zlatého brokátu. Když viděla královna výsledek, komentovala jej jízlivě. Jsem si jista, že na žádném ze svých zámků nemám tak skvostný pokoj. Náklady na tuto obří renovaci byly bohužel posledním hřebíčkem do rakve vévodských financí. V srpnu 1848 vévoda s hrůzou zjistil, že jeho syn dal veškeré vybavení Stowhouse do aukce. Jeho majestátní domov předku byl předhozen do drápů hledačů levného zboží, kteří skupovali jeho stříbro, víno a porcelán. Dnes je tento dům soukromou internátní školou. Je to dojemný symbol pomíjivosti nemovitého majetku. V moderním světě jsme přišli na to, že záleží víc na stálé práci a pravidelném příjmu, než na zděděném titulu. A je jedno, kolik akrů vlastníte. Vévoda se rozvedl se svou dlouhotrpící a podváděnou skotskou manželkou, jejíž veškerá garderoba byla zkonfiskována šerifovými úředníky v Londýně. Byl donucen vzdát se Stowhouse a přestěhovat se do pronajatého bytu. Strávil zbytek života ve svém klubu Carlton, napsal sérii velmi nevěrohodných pamětí a nepolepšitelně pronásledoval herečky a cizí manželky. Pád vévody z Buckinghamu byl jistou předzvěstí nové demokratické éry, ve které byl každému dospělému muži dán volební hlas, ať vlastnil majestátní dům nebo platil nájem za skromný byt. Příjmy aristokracie ze zemědělství tak se snižovaly a volební právo se rozšiřovalo.
Ale příchod všeobecného volebního práva neznamenal, že se stalo všeobecným i vlastnictví. Právě naopak, v roce 1938 byla méně než třetina domů ve Velké Británii v rukou svých obyvatelů. První skutečná demokracie majitelů nemovitostí se zrodila na druhé straně Atlantiku a zrodila se z tehdejší největší finanční krize. Angličanův domov je jeho hrad a Američané také vědí, že není nad vlastní domov, zvlášť když jsou si všechny docela podobné. Dnes považujeme univerzální právo na vlastnictví domu za samozřejmost, ale před rokem 1930 nebydleli ve vlastním domě víc než 2/5 Američanů. Starý třídní systém založený na vlastnictví majetku elitou byl typicky britský, kdežto revoluce, která dala vzniknout nové demokracii majitelů nemovitostí, se zrodila z velké americké finanční krize. Když v roce 1929 udeřila velká hospodářská krize, americká ekonomie se střemhlav propadla. Malý počet lidí, kteří vlastnili domy, si nemohli dovolit splácet hypotéky. Také nájemníci měli problémy platit nájmy, když jediné, co měli, byla podpora v nezaměstnanosti. Nikde nebyly důsledky krize tak bolestivé jako v Detroitu. Automobilový průmysl brzy zaměstnával jen polovinu zaměstnanců než v roce 1929 a za poloviční plat. V roce 1932 měli lidé připravení o majetek všeho dost. 7. března pochodovalo 5 000 propuštěných zaměstnanců Fordu k továrně, aby žádali o podporu v nezaměstnanosti. To, co následovalo, donutilo Američany, aby se začali dívat na vlastnictví nemovitostí ze zcela jiného úhlu. Když se neozbrojený dav dostal k bráně 4 závodu River Rouge, začala rvačka. Brány továrny se náhle otevřely a kordon tvořený policií a bezpečnostními složkami vyšel ven a začal střílet do lidí. Bylo zabito 5 dělníků. O několik dní později jim na pohřbu zpívalo 60 000 lidí internacionálu. Noviny komunistické strany obvinili Edsla Forda, syna zakladatele firmy Henryho, že dopustil takový masakr. Existovalo něco, co by mohlo zmírnit téměř revoluční situaci? Na jedné straně byla zámožná Fordova rodina, na druhé straně majetku zbavení bývalí zaměstnanci. Edsel Ford učinil pozoruhodné smířlivé gesto. Pozval mexického malíře Diego Riveru, aby namaloval nástěnnou malbu, která by znázorňovala detroitský průmysl jako místo spolupráce a ne třídního boje. Diego Rivera byl přesvědčený komunista. Jeho ideálem byla společnost, kde by neexistovalo soukromé vlastnictví, kde by byly výdobytky produkce vlastněny společně. V jeho očích byl Fordův závod River Rouge pravým opakem, kapitalistickou společností, kde dělníci pracovali pro majitele, kteří sklízali plody jejich úsilí, aniž by hnuli prstem. Když byla malba v roce 1933 odhalena, zástupci města byli zděšeni. Považovali ji za komunistickou propagandu, za výsměch duchu Detroitu. Moc umění je podivuhodná, ale bylo jasné, že se bude muset přikročit k něčemu silnějšímu než k umění, aby byla uzdravena společnost tak hluboce postižená krizí.
Některé země se ponořily do extrému totalitních režimů, ale ve Spojených státech byl odpovědí Rooseveltův nový úděl. Ten zahrnoval i zákony o bydlení. A radikálně se zvyšoval počet Američanů, kteří by mohli aspirovat na vlastní bydlení. A tak Rooseveltův kabinet vymyslel demokracii majitelů nemovitostí. Ukázala se být dokonalým protilékem na rudou revoluci. Vláda tak mohla ovlivnit trh s bydlením a podpořit Američany, aby se stali majiteli nemovitostí. Zákazníci místních poskytovatelů hypoték, známých jako saving and loans, ekvivalentu britských stavebních spořitelen, měli vládou zaručeny vklady, i kdyby banka zkrachovala. Klíčové bylo založení federálního bytového úřadu, který poskytoval větší půjčky na delší dobu a za nižší úrok. Od 30. let byla většina hypoték ve Spojených státech sjednána na 20 nebo 30 let. Byla založena nová federální národní hypoteční asociace pojmenovaná Fannie Mae, aby vytvořila celostátní trh s hypotečními půjčkami. Manželé si prohlíží modelový dům. Pána zjevně moc nenadchl, ale jeho žena je uchvácená praktickými prvky, jako je například toto robustní vestavěné žehlící prkno. Snížení měsíční splátky umožnilo, že vlastní bydlení si mohlo dovolit pořídit víc Američanů než kdykoliv předtím. Oběma by se líbilo vlastnit tento dům. Škoda, že si jej nemohou dovolit, ale možná, že mohou. Podle této cedule mohou dům koupit za měsíční splátky nižší, než kolik utratí za svůj nynější nájem. Zbývá dodat, že moderní Spojené státy se svými podobnými předměstími se zrodily z reform programu Nový úděl. Od 30. let vláda Spojených států účinně poskytovala hypotečnímu trhu záruky a dávala dohromady poskytovatele a příjemce půjček. A to je důvod velké exploze vlastnictví nemovitostí a hypotečního dluhu, které následovalo v desetiletích po druhé světové válce. Ale mělo to jeden háček. Ne každý Američan měl pozvánku na párty majitelů nemovitostí. Když byly v roce 1941 v Detroitu postaveny tyto domy, zda jste dostali hypotéku nebo ne, záleželo na tom, na které straně tohoto plotu jste žili. Byla to developerská firma, kdo postavil tuto 2 metry vysokou zeď napříč detroitským obvodem, zvaným 8 Mile. Musela ji postavit proto, aby označila, kdo je oprávněn získat půjčku od federálního bytového úřadu. Půjčku dostali jen ti, kdo žili na správné straně zdi, ve většinově bílém sousedství. Na této černé straně jste federální úvěr nedostali, protože Afroameričané byli považováni za úvěrově nespolehlivé. To byla součást systému, který rozděloval celé město. Teoreticky podle úvěrového ratingu, prakticky podle barvy pleti. Jinými slovy, segregace nebyla náhodná, byl to přímý důsledek federální politiky. Tato mapa Federální komise hypotečních úvěrů ukazuje většinově černé části Detroitu. Lower East Side a takzvané kolonie jako ta, ve které jsme nyní, Burwood Griggs, označené písmenem D a červenou barvou. Můžeme vidět, proč se říkalo této praxi, kdy celým čtvrtím dávali negativní úvěrový rating, úvěrová diskriminace. Výsledkem bylo, že když lidé z těchto míst žádali o hypotéku, museli platit mnohem vyšší úroky, než lidé z bílých částí města. O půl století později se dvěma kategoriím dlužníků začalo eufemisticky říkat standardní a substandardní, první a druhé jakosti. Ale v 60. letech bylo toto rozdělení skrytým finančním rozměrem v boji za lidská práva. Černí měli být vyloučeni z nové společnosti majitelů nemovitostí. Toto vyloučení si ale vyžádalo krutou daň. 23. července v roce 1967 nemovitosti v Detroitu doslova vzplály plamenem. 4 dny výtržností, rabování a žhářství zachvátili Detroit v nejhorším projevu rasového násilí tohoto roku.
Zlost na ekonomickou diskriminaci se proměnila v 5denní nepokoje, při kterých bylo zabito 43 lidí. Není bez zajímavosti, že většina násilí nesměřovala vůči lidem, ale vůči majetku. Bylo vyrabováno nebo vypáleno téměř 3000 budov. Politici se měli poučit, že vyloučení etnických menšin z demokracie majitelů nemovitostí povede k problémům. Aby se lidé cítili podílníky na společném statutu quo, museli jste z nich udělat majitele nemovitostí. A skutečně, rozšíření vlastnictví bydlení mohlo změnit nespokojence v konzervativce. To byla lekce, kterou se Margaret Thatcherová rychle naučila. Tady v Británii se myšlenka na vlastnictví nemovitosti stala základním kamenem konzervatismu 80. let. Prodejem obecních bytů za směšnou cenu Thatcherová zajistila, že si čím dál tím víc britských párů mohlo dovolit vlastní bydlení. To také znamenalo, že čím dál tím víc lidí dosáhlo na hypotéku. Až do 80. let se průměrné britské rodině díky vládním podporám vyplatilo koupit dům. V 60. a 70. letech byly úroky relativně nízké a míra inflace stoupala pomalu, takže skutečná hodnota hypotečního dluhu měla tendenci klesat. Ale byl v tom háček. Stejná vláda, která vyznávala víru v demokracii majitelů nemovitostí, nyní musela bojovat s inflací a to znamenalo zvýšit úrokové sazby. Britská a americká politika podpory lidí, aby si vzali hypotéku, vedla po zvýšení úrokových sazeb k jednomu z nejneuvěřitelnějších zvratů v historii na trhu s nemovitostmi. Bylo to v 80. letech, kdy došlo k prvnímu kolapsu substandardních půjček. A nebylo to naposledy, kdy se americký trh s půjčkami naprosto zbláznil. Pro mnoho z nás bylo šokujícím zjištěním, že by krach amerického trhu s nemovitostmi mohl spustit větší finanční krizi. Vlastně se to nestalo poprvé. V březnu 1984 se do rukou orgánů americké vlády dostala videokazeta ukazující kilometry a kilometry rozestavěných domů a bytů podél dálnice číslo 30 na předměstí Dallasu v Texasu. Ještě dnes se tu dají vidět prázdné parcely. Vyšetřování, které tyto nedostavěné domy spustily, vedlo k jednomu z největších finančních skandálů všech dob. Podvod, který ukázal, že je směšné myslet si, že investice do nemovitostí jsou bezpečné. Tohle není příběh o světě realit, spíš o surreálním světě. Hypoteční banky a stavební spořitelny se nevztahovaly pouze k Rooseveltovu programu Novému údělu a podpory bydlení. V 70. letech se staly základem americké demokracie majitelů nemovitostí. V 70. letech byly úvěrové a spořitelní domy zasaženy jako první dvojcifernou inflací a následně vyššími úrokovými sazbami. To byla dvojitá smrtící rána institucím, jež měly zákonem zakázáno zvedat sazby, které platili střadatelům a které získávali úroky z místních hypoték sjednaných před desítkami let. Odpověď z Washingtonu byla odstranit téměř všechny restrikce. Když došlo v roce 1982 k deregulaci, prezident Reagan byl štěstím bez sebe. Řekl bych, že jsme vyhráli jackpot. Někteří lidé určitě. Lidé provozující stavební spořitelny osvobození od starých omezení náhle uviděli šanci, jak si vydělat slušné peníze v kdysi nudném odvětví hypotečních půjček. Zvýšením míry úspor mohli přilákat mnohem více peněz od vkladatelů.
Tyto vklady pak mohly využít jako základ tolika úvěrů, kolik se jim zachtělo. Ovšem jedna zásadní věc se nezměnila. Vklady střadatelů byly stále jištěny vládou. To byla pro finanční kovboje volná vstupenka na obří raut. Tohle je Weizsäcker Grill na předměstí Dallasu. Každý den se v poledne zaplní místními bezúhonnými obyvateli. Před 20 lety byla klientela poněkud odlišná. Město Dallas dostávalo velmi slušný podíl z podvodných stavebních spořitelen a právě tady se dalaští realitní kovbojové scházeli. Váš Circle Grill bylo to pravé místo, kde si dát časný oběd, když jste to zrovna neroztáčeli na svých rančích ve stylu South Fork. To bylo pro 80. léta typické. Asociace Empire St. Vincent Lawn nabídla skupině dalaských developerů skvělou možnost vydělat z ničeho spoustu peněz, nebo spíš z rovné texaské země. Surrealistická sága firmy Empire St. Vincent Lawn začala, když se dal dohromady její prezident Spencer Bain s okázalým zběhlým studentem, nyní realitním developerem jménem Danny Faulkner. Jehož specialitou byla extravagantní štědrost z cizích peněz. Šlo o peníze ze vkladu na účtech, za které firma platila lákavě vysoké úroky. Tohle je Faulkner Point, jedna z prvních zón, které Danny Faulkner postavil a následovalo celé imperium. Faulkner Crest, Faulkner Creek, Faulkner Fountains, Faulkner Oaks. Oblíbený trik Dannyho Faulknera byl obrat. Za pár šupů nakoupil levné pozemky a ty prodal naivním investorům, kteří dostali půjčku. Ano, hádáte správně. Od Empire Savings and Loans. Tvrdil, že byl negramotný, ale rozhodně uměl počítat. Mnoho investorů nikdy nedostalo šanci prohlédnout si svůj majetek zblízka. Faulkner s nimi helikopterou přeletěl nad pozemky, aniž by vůbec přistál. V roce 1984 se developerská činnost v Texasu vymkla kontrole. Byla placena z vládou zaručených vkladů, které šly přímo do kapes developerů. Majetek Empire vzrostl za pouhé dva roky z 12 milionů dolarů na 257 milionů. Problém byl, že poptávka po bytech podél dálnice číslo 30 se nemohla vyrovnat široké nabídce, kterou poskytovali Faulkner s Bainem a jejich kumpáni. Když si na ně v roce 1984 konečně došlápli kontrolní orgány, bylo nemožné dál zavírat oči. Stovky postavených budov byly strženy nebo vypáleny. I dnes, po 20 letech, je to texaská země nikoho. V roce 1991 byli Faulkner s Bainem odsouzeni do vězení za podvod. Jeden z vyšetřovatelů nazval Empire jedním z nejbezohlednějších a nejpodvodnějších investičních plánů v americké historii. Zkrachovalo téměř 500 stavebních spořitelen. Podle oficiálních odhadů se jich téměř polovina dopouštěla trestných činů. Účet za krizi dosáhl 153 miliard dolarů, což z ní udělalo jednu z nejdražších finančních krizí v americké historii. A tento účet musela zaplatit federální vláda, která předtím deregulovala stavební spořitelny. Jinými slovy, do kapes museli sáhnout daňoví poplatníci. To byl první jasný signál, že demokracie majitelů nemovitostí má také odvrácenou stranu. Ale krize stavebních spořitelen byla pouhým otřesem ve srovnání se zemětřesením, které mělo posunout americký trh s nemovitostmi o 20 let později. Krize stavebních spořitelen se projevila v celé Americe. Ale substandardní zemětřesení otřáslo do základů finančnictví po celém světě.
Když byla ve 40. letech postavena tato zeď, aby oddělila bílé majitele od černých nájemníků, černé rodiny prakticky nedosáhly na hypotéky. O 60 let později se všechno změnilo. Chceme, aby každý Američan vlastnil svůj domov, prohlásil prezident George Bush v říjnu 2002 a povzbudil tak poskytovatele půjček, aby do konce desetiletí vytvořili 5,5 milionu nových vlastníků nemovitostí. Hypoteční firmy povzbuzené federální vládou zmírnily úvěrové podmínky a vydali se do míst jako toto, aby nabízeli nejrůznější atraktivní dohody. Mnoho nových dlužníků mělo nejistou úvěrovou minulost, proto se těmto úvěrům začalo říkat substandardní rizikové úvěry. Bez příjmu, bez práce, bez majetku? Takoví byli ideální kandidáti na úvěry zvané ninja. Problém byl, že přes počáteční nízké splátky byly tyto nové hypoteční úvěry úplně jiné než staré úvěry s fixní sazbou po celých 30 let splácení. Od 80. let se v anglicky mluvících zemích hra s nemovitostmi radikálně změnila. Hypotéky se sjednávají na kratší dobu a čím dál tím víc dlužníků volí úrokovou hypotéku. Kvůli tomu jsou domácnosti mnohem zranitelnější, když dojde ke zvýšení úrokových sazeb. Tak co se stalo, že věřitelům nevadilo, že tito rizikoví dlužníci s největší pravděpodobností nezaplatí, pokud se zvýší sazby? Odpověď na tuto otázku a klíč ke krizi tkví ve slově sekuritizace. Místo toho, aby riskovali vlastní peníze, věřitelé okamžitě prodávali tyto úvěry bankám kolem Wall Streetu. A banky pak sekuritizovaly úvěry. To znamená, že je dali dohromady a pak je přerozdělili tak, že alespoň jeden z nich mohl být klasifikován jako cenný papír investiční známkou trojitým A. Banky pak prodali tyto cenné papíry investorům vzdáleným tisíce kilometrů od Detroitu, kteří rádi zaplatili za získaný úrok vysoký pár setin procentního bodu. Klíčem k sekuritizaci byla vzdálenost mezi dlužníky, řekněme v Detroitu, a lidmi, kteří nakonec získávali úroky z jejich splátek. Malá města v Norsku nakoupila cenné papíry, aniž by věděla, co se vlastně skrývá za jejich investicemi. Finanční alchymie? Byl to podnikatelský model, který bezvadně fungoval, dokud zůstávaly úrokové sazby nízké. Lidé měli práci a ceny nemovitostí rostly. Bohužel nic z toho se v Detroitu nestalo. Jen v roce 2006 nacpali poskytovatelé rizikových půjček víc než miliardu dolarů do oblastí, kde hodnota domů už začala klesat a nezaměstnanost a úrokové sazby se zvyšovaly. A po Detroitu následovala další města. Je úterý 12 hodin a já jsem svědkem rituálu, který se dvakrát denně odehrává na schodech memfiské soudní budovy. Kolem 30 domů půjde do aukce a důvodem je to, že věřitelé zabavili majetek dlužníkům, kteří nebyli schopni splácet úroky. Z Memphisu se v těchto dnech stává město propadlého majetku. Před 5 lety obdržela každá čtvrtá domácnost oznámení vyhrožující zabavením majetku. Od roku 2007, kdy začal mít trh s rizikovými půjčkami problémy, nárazová vlna se začala šířit finančními trhy na celém světě. Smetla sebou hedge fondy a uznávané investiční banky a ty, co přežili, stála stovky miliard dolarů. Pamatujete si na pilíř hypotečního trhu nového údělu z 30. let? Fannie Mae?
Se svým mladším bratrem Freddym Mackem postupem času vlastnila nebo zaručovala přibližně polovinu amerických hypoték. V září roku 2008 byly Fanny a Freddy znárodněni, aby nedošlo k totálnímu kolapsu hypotečního trhu. Zavedená jména na Wall Streetu jako Bear Stearns, Lehman Brothers a Merrill Lynch zmizela. Na rozdíl od krize stavebních spořitelen, tato se rozšířila po celém světě. Čtyři norská města Rana, Hemnes, Hatfjeldal a Narvik, která investovala daně svých obyvatel do rizikových cenných papírů, teď vlastní investice, jejichž hodnota spadla na 15% původní ceny, to je ztráta 100 milionů dolarů. V anglicky mluvících zemích si myslíme, že nemovitosti jsou sázkou na jistotu. Nejjednodušší cesta, jak zbohatnout, je vstoupit na trh s nemovitostmi. Vlastně byste byli blázni, kdybyste investovali do něčeho jiného. A je pozoruhodné, jak často realita změní předpokládanou pravdu v lež. Stejně jako na burzovním trhu, i nemovitosti mohou ztratit na ceně a zhroutit se nejneuvěřitelnějším způsobem. V letech 1989 až 1995 cena průměrného domu v Británii klesla o 18%. Ale to není nic ve srovnání s tím, co se stalo v Japonsku. Pěkný výhled. Dekorace jako pro Austina Powerse, to se mi líbí. A to je kotel. Půjdeme přímo k věci. Nakolik by mě to přišlo, kdybych vám dal peníze na ruku? Stál by vás 2 miliony dolarů. Dobře, to je asi milion. Za milion liber bych měl tento apartní byt v Tokiu. Ale je to dobrá čtvrť. Že jo? Může se to zdát hodně, ale ve srovnání s nedávnou japonskou minulostí je to skoro zadarmo. Mezi lety 1985 a 1990 se ceny nemovitostí v Japonsku zvýšily na trojnásobek. Banky se mohly přetrhnout, aby se na této vlně svezly. Ale nebyla to vlna, byla to bublina. A ta v roce 1990 praskla. Ceny v Tokiu klesly o 75% a smetly sebou veškeré předchozí zisky. Tenhle byt teď stojí milion liber. Kolik by stál v roce 1990 na vrcholu bubliny? Přibližně třikrát tolik. Třikrát? A stál by vás asi 6 milionů dolarů. 3 miliony liber. Myslel jsem, že jsme na západě utrpěli krach na trhu s nemovitostmi, ale tohle je pořádný pád. Takže ne, nemovitost není vždy bezpečná investice. Ceny nemovitostí mohou klesat stejně jako růst. A jako majetek jsou docela nelikvidní, což znamená, že se jich nemůžete jen tak snadno zbavit, když se dostanete do finančních problémů. A to je odvrácená strana myšlenky na demokracii majitelů nemovitostí. Otázka je, zda my, anglicky mluvící země, máme vůbec právo snažit se exportovat náš model do zbytku světa. Největším nedostatkem demokracie majitelů nemovitostí je, jak se nedávno ukázalo, že i trh s bydlením je náchylný k prudkým výkyvům. Ale možná existuje jiný způsob, jak nahlížet na majetek jako prostředek k poskytování záruk začínajícím podnikatelům. Mohlo by být vlastnictví nemovitosti odpovědí na problémy nejchudších zemí světa? Slyšeli jsme o rizikových dlužnících. Vítejte v rizikové zemi. Argentíně, kde se stal ekonomický neúspěch způsobem života posledního století.
Tyto slamy na předměstí Buenos Aires jako by byly z jiného světa ve srovnání s elegantními bulváry v centru argentinského hlavního města. Ale jsou zde lidé opravdu tak chudí, jak to vypadá? Jeden by tomu nevěřil. Peruánský ekonom Emando de Soto považoval tato schátralá obydlí v rozvojových zemích na celém světě za zdroj doslova bilionů dolarů nenápadného bohatství. Problém je, že lidé, kteří žijí tady a v dalších slamech na celém světě, nemají na své domy vlastnické právo, takže je nemohou použít jako zástavu na zajištění půjčky. A pokud si nemůžete půjčit peníze, těžko můžete získat kapitál a rozběhnout vlastní podnik. Dalším problémem v chudých zemích je to, že získat vlastnické právo na nemovitost je úplná noční můra. Může to trvat měsíce, někdy celé roky, déle než v anglicky mluvících zemích. Hernando de Soto se domníval, že když vdechne do těchto mrtvých měst finanční život, mohl by zajistit chudým lidem lepší budoucnost. Chudinská čtvrť Quilmes na jižním předměstí Buenos Aires se stala přirozeným místem, kde se dala vyzkoušet Sotova teorie. Na jedné straně města se nacházejí jedny z nejschátralejších slamů, které jsem kdy viděl. Ale jen o pár kilometrů dál už je to jiný příběh. Začátkem 80. let skupina skvoterů lobovala u vlády, aby jim zajistila vlastnické právo na jejich domovy. Byli úspěšní a ti, kteří měli zájem platit symbolické nájemné, dostali smlouvy, které se po 20 letech změnily na vlastnické. Že jsou obývány majiteli, poznáte podle toho, že mají plot. Zdi jsou natřené, tady je dokonce nedůtklivý hlídací pes. Majitelé se většinou o nemovitosti starají lépe než nájemníci a někteří majitelé si dokonce uvědomují, že jejich domy mají hodnotu a dávají je do prodeje. Přesto se zdá, že teorie má trhlinu. I když jsou tito lidé majiteli svých domovů, není pro ně o moc jednodušší získat půjčku. Pouze 4% si mohou dovolit hypotéku. I když vlastníte nemovitost, nemáte žádné záruky. Záruku mají jen vaši věřitelé. Pravé záruky vám zajistí pouze stálý příjem, jak zjistil vévoda z Buckinghamu ve 40. letech 19. století a jak dnes zjišťují majitelé nemovitostí v Detroitu. A řekl bych, že obyvatelé Quilmes by s tím souhlasili. Pravděpodobně není nutné, aby si každý podnikatel v rozvojových zemích bral hypotéku na dům, nebo každá podnikatelka. Vlastnictví nemovitosti vlastně nemusí být vůbec klíčem k získání bohatství. Tohle je Betty Floresová. Provozuje malou kavárnu v El Alto, chudém předměstí bolivijského hlavního města La Paz. Betty je jednou z narůstajícího počtu žen na světě, která si půjčila peníze bez záruky. Je zosobněním mimořádného finančního hnutí známého jako mikrofinancování. Půjčila jste si na tenhle stánek s kávou peníze? Už jste půjčku splatila? Aha. Díky poskytování mikroúvěrů v zemích, jako je Bolívie, se přišlo na zajímavý fakt. Zjistilo se, že ženy jsou úvěrově mnohem spolehlivější než muži, ať už mají nemovitost jako záruku úvěru nebo ne. Naprosto to neodpovídá tradiční představě o rozhazovačnosti žen. Těžko byste řekli, že tyto ženy nepředstavují finanční riziko. Dohromady mají sotva pár dolarů. I přesto získávají půjčky. Věřitelé v Bolívii zjistili, že úvěrová spolehlivost má rysy ženy.
Carmen Velasková založila Pro Mujer, aby poskytla peníze chudým, ale podnikavým ženám. Vzhledem k tomu, že úvěry nejsou zaručeny nemovitostmi, řeklo by se, že bude problém získat peníze zpět. Ale oni platí. Už od prvního dne musí vědět, že je třeba splácet včas, že mají úroky a že musí šetřit. Je to proces učení a na začátku je to těžké, protože nejsou zvyklé zacházet s úvěry. Ale postupně si na to zvykají a jsou velmi pyšné, když úvěr splatí. Musím říct, že jsem ohromen, když vidím, co se děje tady v Pro Mujer. V tomhle vzučícím úli je vidět změna, kterou přineslo mikrofinancování do života těchto žen. Za mnou můžete vidět to hlavní. Ženy, které čekají na frontě, aby splatili včas své splátky. Možná je čas změnit staré rčení bezpečný jako dům na bezpečný jako hospodyňka. Bylo by chybou domnívat se, že jsou mikrofinance jakousi ekonomickou kouzelnou hůlkou. Vydávání úvěrů neodkáže chudobu do muzea. Ale vsadit všechno na dům také ne. Finanční negramotnost může být neskrotná, ale tak nějak všichni jsme byli odborníky na jedno odvětví ekonomiky, na trh s nemovitostmi. Všichni jsme si mysleli, že nemovitost je sázka na jistotu, jenže nebyla. Zdá se, že ceny nemovitostí na celém světě klesají, v Memphisu i v Santiago. V Londýně i v La Paz. Podpora vlastnictví nemovitostí může kapitalistickým politikům získat voliče. Zároveň ale deformuje kapitálový trh, když nutí lidi, aby vsázeli svůj dům na dům. Lidé si samozřejmě potřebují půjčovat peníze, aby rozdělili podnik nebo si koupili drahý majetek. Ale zdá se, že je nebezpečné lákat je, aby vsázeli úplně všechno na riskantní trh s nemovitostmi. V Buckinghamshire, Bolívii i ve Skotsku je klíčem dosáhnout rovnováhy mezi dluhem a příjmem. A příště vám ukážu, jak je světová ekonomika na nejlepší cestě, aby se tato rovnováha nebezpečně vychýlila. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio ProTime.